Varšava, Schodňák, Praha, hlavní nádraží. Is now arriving. Platform 3. Please pay attention. On the train. Přibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Osobní vlak číslo 5959 ve směru Vízo, Kutná Hora, hlavní nádraží, Cínkvice, Třebešice a Čáslav odjede ze čtvrtého nástupiště. Pravidelný odjezd 15.00.
Ladies and gentlemen, we will soon...